Tak. Přesně kvůli takovým situacím jsem tu nejtěžší obtížnost psychicky nezvládal. To se nedivím, no. To já ještě nemám ani tu nejtěžší, takže to nechci vidět na tý nejtěžší. Tam to bude, že na jeden hit, tak jsme úplně dole hned. Kdyby ta sekira dávala damage i přijel, co se vrací. A jako kdyby jsme se to vyměřili a ještě sejmula i pak ty hnáty, tak možná jo, no. Ona jako dává ten damage, ale museli jsme to uměřit, takže no. Tak jo. Jsme si tady toho minule docela dost to. Mám pocit, když ho trefuješ do hlavy, tak nedostává damage. No, mně přijde, že jenom někde. Nebo jenom když má otevřenou držku, nebo něco takovýho. Jakože, když to trefíme do pusy, tak jo, ale jinak moc nám. A i tak mi přijde, že to není moc. Možná, když jsme fakt vychytali dobrý moment a jenom uskakovali, tak možná by to prošlo, no. Ale má i fakt hodně životů teda, no. Šefa odcestovaného v Austrálii a dostat úlohu o 10. večer s tím, že Čínsko odezdat je bomba. Ale bude fajn tě mat v pozadí i já, no. Ale tak hodně štěstní. To jsme to třeba bavit koukat. Jo, ale to je super, jo. Mně se tam líbí potom jako ta stavba i těch lodí a všeho, jo. Má to něco do sebe. Tak, když se nám to načte. Možná. Hello? Cože se právě děje? O 3 hodiny později. Přijde na návštěvu slečna hadice? No možná jo. Tak, dobrý. Proč mrzneme hned na začátek, to není úplně ideální. Kam nejlepší ten loading, který je úplně stejně jak v arku, že se začne sekat huba a načítat textury. O celé téhle hře, sorry, je to poprvé, o téhle hře jsem nikdy neslyšel. Hele, je to od stejných tvůrců jako je ark, který je o dost známější. A my si tady prostě objevujeme svět, objevujeme tady oceány, objevujeme tady ostrovy, máme tady různý zvířata, různý materiály na všech možných ostrovech, můžeme si stavět lepší a lepší loď. Upgradit se samozřejmě a tak dále. A ten svět je rozdělený na několik jako segmentů a každý segment je jakoby víceméně vlastní server nebo jakože jiný server a můžete mezi něma přeplouvat. Akorát my to hrajeme teďka jako single, takže tam to funguje jako trošku jinak, ale víceméně ten základ je podobný. Jsou to pořád jakože rozdílní světy, mezi kterými proplouváte. Tak, ok. Kam přijde, že nějak ten frame rate šel nějak dolů teďka? Nevím. Divný, okay, dejme tomu. No, každopádně, hele, takže, my jsme tady budovali naposledy ten baráček, takový základní. A chci to molo tady dorozšířit nějak. Byla možná koupit atlas za 500 nebo plišáka za 1300, takže já koupil jsem si to pro atlas, co? Ok, každopádně, já se dívím, že za 5 kilo ten atlas. Jsem čekal, že to bude ve slevě někde za, ještě za míň vodnost. Každopádně já zkusím. Že jsme natěžili nějaký dřevo, možná jo, no. Já myslím, že si minule vlastně ochočili ty kráso, to prase, který bohužel sundal ten had, tyjo, bohužel. Bude navždy v našich srdcích, to prase. Bohužel. Něco si pak zase ochočíme. Tak, každopádně, uděláme si další ty stropy. Ok, to jsem jich teda moc neudělal.
Tak, já to potřebuji nějakým způsobem tady do... No, proč jsem to dal sem? Ještě, že to můžu kámo vzít, vole. No to jsem taky domyslel pěkně. Tak. Takhle. Okej. Okay. Dobrý. No. Co nám zbývá, nebo co potřebujeme za materiály, co nám tady chybí na to? Jo, dřevo. Okej, okay, no tak jdeme natěžit dřevo. Nemám nějaký dřevo uvnitř ještě? Jen tak mimochodem? Asi ne. Ok. Tak jdeme něco natěžit. Podivný teď hrát ve first personu, když jsme to hráli tam, když jsme hráli to God of War, kde to je ze spoledu ze třetí osoby. Co to kámo bylo? Tyve, co to tam běží? To je jenom prase, ne? Dobrý. Tyve, mi tady fakt jako postupně to... Toto za 1300 chceš? Co to je? Co to? Ha, ok. A je to vyprodaný. Všechno je to vyprodaný. Úplně komplet. Já zkusím to. Můžeme vysázet stromky, anebo by se odpluli dál a pak to by tady třeba ty stromy znova byly. Kdo ví? Kdo ví? Ale poberem tady nějaký. Já doufám, že nás ani jsem se chvíli. Ale proč mi přijde? Přijde, že nějak nízko frame rate hrozně teďka. Z nějakého důvodu. Něco je nějaký divný. Ok, teď jsem to ale kámo. Teď je to, jo teď ono tam nějak naskočilo divně rozlišení. Kámo, teď je to nějaký divný zase, vole. Ono to možná jelo ve 4K, protože já jsem to hrál předtím na té televizi, ale to smidle to je normálně, tak já vůbec nevím. Tak zkusíme dát znova takhle. Custom. Jo. 560x1440. Kámo, to je nejlepší, to prostě můžete si napsat. To je měli dát do každé hry tohle. To docela cením, jako. No, dobrý. No tam možná bylo ještě někde nastavit z toho 4K, nebo nevím. Divné. A já se ještě podívám tady, počkej. Resolution scale v pohodičce. A ta hra je fakt strašně hrozně optimalizovaná, což je trošku jako nevýhoda akorát, no. To je bohužel trošku nevýhoda. Tak to asi nechám takhle. Dobrý, natěžím nějaký dřevo. A je tam hrozně vidět to skakování objektu, bych to potřeboval ještě trošku zvednout, ale... Fakt je asi to. Odpluj na jiný server. Teda odpluj na jiný server, abyste nebudu zpět. Asi jo, no. Je to zase pravděpodobný, že by to tak bylo. To jsem to slyšel. No, asi nic. Dejme tomu. Dejme tomu. Tak. S trochou štěstí v pořádku. Tak. Zkusíme, hele, to nějak tady vymyslet. Počkej. To je přetížený chudák. Já tady něco vyhodím radši než... Než abychom toto, nevím proč nepoužívám klávesové zkratky, že jako jít s tímhle s tím, tam 3 hodiny by se mi úplně nechtělo. Crafty, no je fakt, že vlastně já to můžu vycraftit rovnou, aby jsme si uvolnili místo v invu, to je fakt. To je fakt, že to můžem vlastně. Jako ono. Teď možná nám chybí něco zase jinýho. Touch. Co to kam slyšel? Dobrý. Kdy nám chybí touch, ale já musím krumpáč udělat novej. Teda ne novej, ale opravit tenhle. Musíme zpátky.
Ty se divím, že jsme to ještě přežili bez dalších ryb. Jo, my jsme vlastně předtím se respawnuli, no tak to je tím vlastně. Ochočíme si opici. Já nevím, kolik by toho potřeboval, já to zkusím jen tak. Já můžeme si ochočit opici. Já, a jo, ochočíme si opici. Ale 31 je docela v pohodičce level. Vůbec nevím, k čemu nám bude. Že nechce? Tak já jí kámo chtěl ale dát bubule, vole. Že ona se vyděsila nebo co? Tak ať jde do hajzlu. Ty vole, tak jde do hajzlu, no. Počkej, rychle. Ha. Ok, ona je taková jako, že divná trošku ta opice, koukám. Nevím, jestli jí chci. Já jí nesmím vyděsit. Nápadně. Můžeš jí prosím narvat tohle, dobrý. To se občas tak jako vyděsí, když k ní úplně běžím jako. Půjdu stranou. Počkej, vycvič na otvírání bran a dveří. Počkej, ale ty hraješ single saga. Tu ani nevím, co tam všechno tam opice může dělat. Ale docela rychle se to ochočuje, jako na to, že to je level 31, tak to není úplně špatný. A mít tady svoji opici jako zní docela cool. Ale já ji kámo zavřu do baráku. Jestli to půjde. Protože vole, hádám, že asi nebude mít úplně nějaký super staty na fighty. Sice je to level 31, ale jako by zase odsaď pocaď no. Ten pocit, když tvoje opice má jakože dvakrát tolik level než ty. Ale to je detail. Počkej, půjdu stranou ještě. Ale já jsem se ty bubule využil. Já bych to celý nesežral všechno já. Když ji nepřeskočí ty opici. Co se se odpojilo, vole? A připojilo. Kam o tomu hrabe? Jo, ono tady, to je stejně jak v Arku, že to tajmování jako chvilku trvá. Ale bez toho to nejde, to jiný zvířata ještě trvají díl. Já vím, že v Arku některý to může... Třeba já si nepamatuju přesně jak to trvalo dlouho v Arku. Ale vím, že na těch vysokých levelech, že to fakt bylo třeba, že to trvalo jako třeba půl hodiny, nebo já nevím jak dlouho prostě. U toho zvířata museli stát a rvát mu nějaký žrádlo pořád. A do toho ještě jste tam museli... Tady aspoň nemusíte to zvíře ani omráčit, nebo teda některý jo, ale tyhle zrovna ne, třeba tu opice nemusíte vůbec. Co tak to prase, jenom prostě narvete bobule a nemusíte to omráčit. Protože pak to bylo, že jsme museli dávat ty narkoberries v arku a tak dále. Mimochodem bych se mohl dát facecam na nějaký rozumnější místo. Třeba sem. A ono bychom měli dostat ještě bonusy vyhle, ty budeš po plus 15 levelů bonusu, ty vole. Když to teda vychytáme no. To bude mít docela dobrý level, ale musíme to fakt vychytat. Ale fakt nevím, k čemu ta opice bude dobrá, ale to se zjistí. Ale nevím, proč se tím zdrhla, ty vole. No, dobrý. Tak. Při těchto informacích mi jasně, že Ark není nic pro mě. Ona i tady nějaký zvířata asi budou na docela dlouho to ohečování. Ale... Hlavně ty vysoký level, ale pak jsou tam různý jako... A určitě účinnější možnosti, jak to zvíře ochočit. Teď jsme pravděpodobně zvolili nějakou úplně nejméně účinnou variantu. Sice to máme nějak vylevlený trošku, ale stejně no. Uvidíme. Tak. Tadyhle. Já to nějak musím. Dobře, jo, dáme doprostřed, přesně. Čekaj, já půjdu další stranou, tak. Plus 8, ne, plus 15 levelů pořád. O, to je jako slušný, ty vole. Tak,
Kousek? Tak, dobrý. Sežere nám 200 000 bobulí, ale to nevadí. Ale opice na takovém levelu není úplně špatná. Ona možná ta, hádám, že na opici asi jezdit nemůžem. Kamo, sedlo na opici. Jako ne, to by asi nevyšlo, no. To si nejsem úplně jistě, jestli je reálný. Zkoušet to nebudem. Asi. Ne, to jsem nechtěl, ani Brazil, vole. Jdi do hajzlu opice. Tak si počkáme, kam on potřebuje poslední bobuly. A jde do hajzlu. No, dobrý, možná teď. Dobrý, ty bobuly, dobrý. Teď, sláva. Tak. Nevím proč, ale napadlo mě, že se budeme nazvat Opičák Tonda. Vůbec nevím proč, napadlo mě to úplně random, ale prostě bude to Opičák Tonda. Tak. Vendara mě ní můžeš mít? Tak to je mega cool třeba. Tak to je třeba mega cool. Spití v hněv, jo, to by bylo ideální. To je cool. Na jedním ramenu budu mít papouška a na druhém opici. Ideální. Úplně ideální bych řekl. To je cool. To je hodně cool. Pažuji, jestli když něco budu fajtit, jestli nám může nějak ta opice třeba pomoct. Že třeba bude mlátit z mýho ramene ještě. Protože já schválně zkusím. Když třeba sejmu tady jako... Co je, vole? Co jsem s tím proved, kámo? Co to je, vole? Ha! Co to bylo za combat mod? Já jsem nepobral, dobrý, každopádně to jsem... Okej. Okay. Tyhle monety, proč kámo kolečkem myši dávám rány, vole, když otočím kolečkem myši nahoru a dolů. Co to je za divný režim, dobrý no. Je v pořádku. A opět se nám asi nepomáhá, že by nám třeba, že by zároveň trhala taky. Asi ne. Nevadí, ale je tady jo, ještě prase je tady. Ale level 3 to chce, když už tak nějaký lepší level. Ale cool ty vole. Já třeba vůbec netuším, jaký sundáme teda. To třeba vůbec netuším, jestli to vůbec nějak jde. Či já se pojďám tady. Jak se na tu opici dostanu? Můžu jí trefit do strop aspoň. Počkej. Kamo, jakože normálně máte nastavení těch zvířat, ale když to máte na ramenu, tak těžko říct. Na to musí mít nějaký special nastavení, bych řekl. Nebo nějaký special tlačítko asi. Čekej. Tak to třeba vůbec netuším. Na Z-ko? Asi ne. Dobrý, no, to je zase ten debilní režim, tak nic. No, dobrý, no, tak to asi nic. Jaký, můžu jí vůbec nějak sundat? To je spíš otázkou. Kam to musí nějak jít? Hele, to je velkou otázkou. Počkej, já se pám ještě do toho nastavím tady ještě. Access target inventory, tak jako teoreticky, že by se to přes toto... Počkej, tady by to mohlo někde být. Emotky. Kamery. Já nevím, to by mělo být tady v tom, podle mě.
Kdo ví, hele. No to, co je tohle, toto nepotřebujeme. Kamo, nějak musí ale jít jako sundat. Co když mám F-ko? Jo! Jak, vůbec nevím, jak jsem to udělal, kámo, počkej, WTF. Jak jsem to udělal? Nevím, někde jsem random klikl F-ko. Jo, ok, F-ko. Dobrý. Tak v pořádku. Tak v pořádku. A tak to je cool, kámo. Behavior, hele, počkej, zkusíme. Je potřeba si nastavit trošku. Turret mod, co? Jaký turret mod, WTF? To bude střílet, nebo co? Ale chtěl jsem dát, počkej. Stand attack your target, hele, já si dám tady. Já dám pasivní. Tím nebude vůbec, tím se teda nebude ani bránit, ale když ji zavřu do baráku, tak to snad bude v pohodě, nebo na loď po případě. Asi jo. A nebo počkej, ještě teoreticky tam byly nějaký, že targeting range. Ale může targeting range low, to je jaký možnost. Jako lowest. A tím pádem jenom kdyby fakt bylo něco úplně u toho, tak to bude fightit. Že se by to nechcíplo kvůli tomu. A tak když to bude v baráku, tak to snad bude v pohodě, no. A tak já to dám radši neutral. A dáme to na lowest. Tak. No, to bude dobrý. Tak. A jo, hodím tady jdu do toho. Teda zjistím, vole, jak se to zase hodí. Když sem padnout někde. No, jestli se mi to povede, ale. Radši loď. Tak má díru na schody. To jako má, no, ale. No, to asi zvládne. Tady. Čili se go following, tak. Tonda tady počká. Bude dobrý. Tak, hele, dejme tomu. Já budu teďka stejně u baráku. Ale stejně, pak tam musíme udělat střechu pořádnou. Tak, nicméně, máme opici, to je fajn. To je fajn. Tak. Jo, tady už nemůžem. Zkusíme. Počkej, já udělám ještě, jestli můžem udělat ty sloupy, nebo ty. Co kámo, to blikání na té ruce, WTF. To není úplně přirozený. Jo, tady ten pilíř, jo, my nemáme táč vlastně, já chtěl opravit tu, ten krumpáč vlastně. Až tady budeme mít pořádně střechu ten barák, tak to bude paravodost líp. Tak, jo, my máme vlastně ten, no ale já opravím tu, počkej, co to bylo potřeba? Jo, jenom fiber, počkej, nám na to chybí jenom fibery? Jo, oni, nemáme tady fibery, dostatek, OK. No, byli to zase. Ty vole, OK. Split half, split. Dobře, já to zdám takhle. Na třeba 50. To stačí. Tak. A opravíme. Krása. Či na tu opravu ani není potřeba železo, nebo zase? Jo, bylo tam potřeba nějaký železo, OK. A dobrý. Tak, opraveno. Tak akorát, že ty železní nástroje nemůžete jen tak opravit, ale musíte mít na tu kraftící stanici, aby to šlo. No, ale to je detail. Počkej, co tady máme za levely prasat? Trojka. Tak, mějte se, hele, čauky. Devítka. Byli jsme, jako kdyby jsme ochočili, ty tady ten kozel ještě, teda kozel. Vole, ten beran. Level 2, a počkej, to možná není on, když to je level 2. Byl nějaký to. Nějaký vyšší, nebo se tady naspavnoval jiný možná. To je nějaký vyšší level.
Ale můžeme udělat armádu prasat. A to by bylo docela cool. Prostě jenom ta armáda těch prasat. To už to jenom vidím, ty. Za chvilku fakt nebudou stromy, absolutně. Já chtěl bych tam něco? Tak kdyby se nám povedlo pak ochočit někdy toho medvěda. Ale to by byla asi docela výzva, no. Ale bylo by to hodně cool, protože jako jezdit na medvědovi by bylo docela hodně cool. To navíc třeba na tomhle ostrově by na nás nic nemohlo, protože ten medvěd je evidentně nejsilnější, co tady je, jako. A objevování jiných ostrovů by se taky asi značně usnadnilo. Bych si tak tipnul. Já se docela těším, až budeme hrát to Greenhill, tu třetí část. Budeme si zase muset spomenout na nějaký věci, ale není to tak dlouho, co jsme to hráli, tak to se snad nebudeme zase tak muset rozpomínat. Ale bude to zajímavý. Ale doufám, že to udělali trošku jiným způsobem, než dělali ty předchozí části. By to nebylo úplně to stejný. Ale jako i když by to bylo stejný, tak jako stejně bych to dohrál, protože prostě to Greenhill má něco do sebe, ale byl bych rád, kdyby tam byla nějaká trošku obměna, ale vypadalo to podle toho nějakého traileru, nebo co to bylo, tak to vypadalo docela zajímavé. To bude nějak trošku aspoň jinak. No, uvidíme. Tak. Tady, dobrý. Kdyby se obestavil, tak byste měl easy. Já nevím, jak by to mu rychle trvalo, než by to zničil, ale možná by to prošlo, no. Já jsem zase přetížený inventář. No, tak já tady něco zahodím, no. To ještě nestačí, jo. Uf, jo. To jsem to asi hodně přehnal, evidentně. Víš co, vole, tak já si to vezmu a půjdu s tím. Se projdem, to je v pohodě. Jo, teď já můžu vlastně, dobrý, já budu craftit, to pomůže. Také. Okay. Ale potřebujem, no 11 sloupů asi úplně ne. Ale 2 sloupy můžem. No, dobrý. Já bych rovnou vycraftil sice ty stropy, jenže já si nejsem úplně jistý, jestli by to jako pak šlo ještě, já nevím totiž, jak daleko to bude stavět, no. Takže to nechci radši úplně riskovat. Protože těžko říct, no. Myslím tím jako, že jestli by potom ještě šli dělat tam dál, když to bude jako hlouběji do moře, jestli budou ještě použít ty sloupy další. To se nejsem úplně jako jistý, no. Že jako tady teďka už nejde stavět dál, tak tady musím dát sloup, ale jde hlavně o to, jestli ten sloup tady jde ještě umístit a jak. A jako? Jde tady umístit? Jo, on se mě dá až dolů, no tak asi dobrý. Jako hádám, že to má nějaký omezení, že to nemůžu prostřed, až do prostřed oceánu někde postavit. Ale zatím to je až dolů, takže asi jako dobrý. Tak uvidíme. OK, tak tady můžeme dát rovnou takhle. Já udělám nějaký ty sailingy zase 9, ty vole, tak jo no. Víc na sebe. No, jestli to půjde, tak to je taky možnost, no. Právě se nejsem jistý, jak tam tohle je udělaný. Ale možná by to mohlo jít. OK, co mi zbývá teď za materiály pro změnu? Jo, teď zase dřevo. Nemám něco tady dřevo? Hádám, že ne. Tak jdem zase stěžit něco, není dřevo tady? No něco jo, ale to nám stejně moc nepomůže. Čekaj, jak já to udělám, takže si tady vyhážu ty věci nějaký, ať to se mu netám všechno. A jdem prostě pobrat hodně dřeva. Což mi mimochodem připomíná, že by se mohli třeba taky něco sníct.
Tak, tyjo, zatím jsem tady nemohl skoro pít, protože to vždycky začalo pršet, když jako jsme měli žízeň. Že to nějak dobře vyšlo zrovna. Vážně musím, a kvůli tomu jsem se jenom namočil, tyjo. Tak jo. A ještě kousek a jsme tam, jo, takže to asi by mohlo docela projít. No, tak uvidíme. Za chvilku bude muset sice opravit sekiru, ale to nevadí. Oh shit. Tyba, ten level. A dobrý. Vodička. Ono to nějak ubylo málo, ale já jsem to asi trefil blbě. Jsem jenom bál před tím, že ono to jako z začátku vypadalo, že to nějak málo bere. Ale dobrý. Tyba, ještě, že mám ten luk. Protože bojovat s tím jako nějak jinak by se mi teda úplně nechtělo. Měl by si uvažovat o armádě Praze, tak bylo by to zajímavý, no. Navíc bych je pak mohl množit ještě mezi sebou. Teoreticky. Takže teda mám pocit, že v Arku bylo hrozně složitý se o ty mladí starat, ale to možná bylo jenom u těch... Dělali jsme mladý v Arku někdy vůbec, teď uvažu. My jsme dělali, nebo jsme se snažili nějak, ale nějak to nevyšlo úplně, mám pocit. Tam měli ty vejce nějak asi, ale... Vím, že to nějak nevyšlo. Ten to vzal dovnitř k ohništi, aby tam bylo, tomu bylo teplo a ono se to nějak upeklo, nebo co. Nějaký takový problémy tam byly, tuším. Pak jsem to radši už neskoušel. Preventivně. Oj. Dobrý no, tak jak jsem mluvil o té sekyře, tak se to už stalo. Ji musíme opravit. Aspoň nejsme přetížený. Já na to pak vždycky zapomenu, tyva, tak tím pádem se asi, tak já si rozšířím to, kolik toho unesem asi, protože to mě teď momentálně brzdí nejvíc. Nebo ta energie, no, to je taky možnost. Oboje no. No. Ale jdu k baráku a uvidíme. Nějak to vymyslíme. Ale teoreticky ta opice, když je v tom baráku, tak ona stejně asi nemůže. Kdyby tady byl had, tak nemůže ven z baráku, takže by neměla moc fajtit, jestli nám nerozbije barák. Tak, ty malé levy jsou hned. Ty asi jo, no. Tak já zvednu asi nosnost. Tak. Jo, my jsme si tady už odemkli všechno k lodím vlastně. Víceméně. Ale můžeme teď konečně odemykat zbraně. Ty mohli jsme udělat nějaký lepší zbraně, no. Čekaj, máme kombat odemčený. Teda aspoň jsem si to myslel. Tak to jsem si jenom myslel. Jo, tak to je tady to. Ale tak máme odemčený tohle. Jo, máme odemčený tohle. Armory. Ne, nemáme ani tohle. Dobrý, no tak tím pádem odemkneme tohle. Že to je tohle. Akorát si disciplínu, to asi nebudeme teďka to. Jo, to je vlastně zvlášť. Tadyhle. Jo, takhle tam je i ten grappling hook, ty vole, to musím udělat, kámo. Nevím, že to jsem teda měl udělat předtím, no. Že ten grappling hook je hrozně super. To by bylo dobrý, to musíme. To bude cool potom. A tak když jsme odemkli tohle, tak prvně, ať si můžeme dělat nějaký lepší armor rovnou. Zase to bude hodit. Basic armor nebo shield, nebo basic of shields. Počkej, co se děje, kámo? Co se do hajzlu děje? Co to do pr... Vete. Ty, já jsem mu to prase, já jsem mu chtěl pomoct. Počkej, co? Ještě to nebylo moje prase. Kámo, můžeš mi říct, co to sejmulo? To byl asi had, ale já ho kámo třeba vůbec nevidím teď. Dobrá, dík. What the? Porádku. Ok. Jsem si jen nebyl úplně jist.
No to nebylo vůbec vidět totiž. Jsem si říkal, že to nebyl nějaký šeralok nebo něco. Tyve, to je zase 3000 masa a všeho. Počkej, to prase ještě. Tyve, kde je to prase? Kamo. Teď jsem sejmul prase. To se jako vypařilo. To, co tam vidím, není úplně OK. Každopádně to prase se evidentně vypařilo. No tak dobrý, no. Nevadí, ale nevadí, nevadí. Chceme pak ulovit nějaký ryby konečně. Každopádně, já jsem chtěl, hele, au. Opice je v pohodě, to je hlavní. A já jsem chtěl opravit tady tu sekiru. Tak, co na to potřebujeme? Máme všechno, dobrý. Ty vole, takhle jsem to nemyslel. Tak. Okej. Okay. Ty vole, zase se mi kamo, jo, teď jsem to odpojil opravdu. Dobrý, tak teď to chápu, teď jsem to opravdu odpojil. Teď to byla výjimečně moje chyba. Velice výjimečně. Asi. Tak, dejme tomu, že to je v pořádku. Tak. Okej. Okay. No. Hele, musíme teda... Jo, já jsem chtěl ty skilly vlastně. Mě tam přerušil ten boj vlastně z toho. No tak uděláme ten basic armor. Pak jsou tady shieldy, ale to ani nevím, jestli jsme nějak moc používali, takže... A to prostě se... Asi jo, asi jo. Armor upkeep. Temperate armor. Armor studies. Teda studies. Studies. Jo, a pak jsou tady lepší armory. Secrets of armor. A to už jsou pořádný armory potom. Okej. Okay. No tak my bychom mohli, abychom se dostali k tomuhle, to teda... Že je tady ještě něco takhle jako nějakýho jinýho? Jsou různě jako vylepšení těch armorů a tak dále. No dobrý, tak dáme tohle. A pak můžeme dát tohle. To nám zároveň pomůže dělat lepší kvalitě těch armorů. A pak můžeme odemknout i tohle. A budeme mít ještě lepší armory. Jo, tak má smysl vůbec dělat to, tenhle teďka armor? Víš, on je zase takový docela OP, počkej, co to... Když tam ten bude potom lepší, no. Ale tak budeme to střídat, když tak. My na to stejně potřebujeme nějakou stanici, myslím, že... Na to vycraftění. Jo, tam jsou potom i do těch, do zimy ty armory konečně. Každopádně podle mě... Co jako podívám, ale myslím si, že na to potřebujeme tu... Ačkej. Na to byla nějaká speciální kraftící stanice, myslím tam ta. Protože... Tadyhle myslím, že to nejde. Ačkej. Structures. Crafting. To bylo možná tohle. To bylo tohle, stejně na to potřebujeme ještě jiný věci. Tyve, co slyším, co se mi nelíbí. Slyším to správně. Tyve, to byl nějaký dobrý aim, what the fuck. Teda jakože spíš mu to sebralo nějak hodně. Nebo tý kobře. Kamo, kolik těch koberů jsem sejmul. Máme toho moc, těch materiálů. V pořádku. Tak. Jo, ale tak já to narvu sem. Tak. No. Co ještě je potřeba? Fibry, těch máme 4000. Teda aspoň jsem si to myslel, protože nám už došly ty zásoby fibru, nebo já jsem to dal sem vlastně. Co se říkal. Se mi to nějak nezdálo. A ještě dřevo, dobrý. A pohodička.
Takže, tohle bude stejně potřeba pak na plachty a tyhle věci. Takže, tam není moc to řešit. Jak je to velký? Hodně. Dobrý, tak já to dám se mnou. To dám vedle takhle ty kraftící stanice. Vedle sebe. Proč ne? Aspoň to bude vypadat jako takový dobrý dok. Jakože tady něco i je a něco se, že se tady děje. Mohl jsem to dát možná dál od sebe, ale ne, to je dobrý takhle. No spíš jsem to možná mohl otočit. No ale to ještě můžu, ty vole, tak dělej. Ty vole, to má jít otočit. Pick up, dobrý. Pohoda. Ok, já to otočím trošku. To bude asi lepší. Dáme to takhle. Jo, to je lepší. To je rozhodně lepší. Ok. Máme to možná trošku křivě, ale... To je detail. Víš, hele, tady je to, tady to působí rovně, to je hlavní. Tak. Tyba to bude docela vybavený tady. Aspoň to bude všechno po ruce. Jo, tady můžeme dělat ty různý plachty. A můžeme dělat i ty základní armory. Tyhle, počkej, to jsou ty, co máme teďka. TF. Trošku zrada, ne? Postel. To je jakože hezký. Ale to jsem teda teď úplně nemyslel. Tyba, tak co je ještě za kraftící stanici? Ještě něco tady bylo, myslím. Jo, tainery. Tak možná tohle. Jo, my musíme tohle udělat totiž. Asi jo, hele. Tak počkej, já si tě poberu nějaký materiály. Tak. Co na to potřebujeme? My nemáme dost kůže, jo. O, to počkej, nějaká kůže tady hádám je. To je kůže až bych řekl. O vlasy minimálně. Ty můžeme použít taky. Kolik toho ještě potřeba? Ty vole, to máme na lodi asi, co? Ty vole, tak já musím na lodi asi. Ne, počkej, tady nahoře, dobrý, nic, pohoda. Není nic potřeba, je to dobrý. Ty vole, co se tam venku zase děje do ajzlu? Ty kámo, zase to stejný místo, vtf. Co to dobré? Ty má docela sejmul, ty vole. Hej, to fakt žere, ty vole. To má to fakt sežrala, já jsem myslel, že to žrát nemůže, ale to fakt sežrala. Taková smůla. A dobrý, opice je v klidu, takže dobrý. Myslím, že je dobře, že jsme ji nechali schovanou. Uvnitř. Kdyby byla na ramenu, tak by to asi bylo v pohodě možná. Nevím, jestli by se mohla dostávat damage, kdyby byla na ramenu. Ale zjišťovat to nebudem. Tak, hele, já se poberu zpátky ty věci. Tak. A tainery, ano. To bylo samo, ale udělal něco jiného, ale dobrý. Tak, zahodíme ty věci, jak to tady zbytečně netaháme. Tak. OK. A tohle myslím, že bylo... nějak menší, ne? Ok, nebylo. jestli jako tohle znamená menší, tak... si úplně ne, bych řekl. Takhle je dobrý? Jo. Je to dobrý. Takhle to máme docela vychytaný. Tady takhle ty kraftící stanice pěkně. Tak je to takhle to molo, tak to vypadá docela cool. Tady pak možná dáme zábradlí ještě. I když nevím, jestli to má cenu, protože zase, aby jsme se tam mohli dostat. Ten zábradlí možná dělat nebudu, protože mi tam potom budeme chtít třeba k tomu připlout lodí nebo tak. Ještě tam kousek to posunem a bude to docela v pohodě už. Takže paní, tady myslím si, že bychom měli moc... Jo, za prvý jsou tady nějaký sedla. Aspoň umřel s plným žaludkem, přesně. Jo, tady můžeme dělat bulu i. Tak super. Jo, jasně tohle a pak ty armory. Jo, to jsou ty z kožešiny. To jsou teda, když bychom pluli někam do zimy, to teď nepotřebujeme.
A pak jsou tady tyhle ty kožený. Tak ty kožený by se určitě mohli udělat, hele, na to máme určitě suroviny úplně v pohodičce. Navíc bude vypadat aspoň nějak víc cool. Myslím, že nám to dá i jakože větší odolnost obecně. Že je to jako trošku kvalitnější přece jenom. Tak počkej, dáme tohle, takhle, takhle. Takhle, no dobrý, my jsme měli být v klidu asi. Tak, hele, už budeme vypadat aspoň nějak normálně. Že teď máme jenom additos, basic oblečení a teď už budeme mít aspoň nějaký trošku. Trošinku jako lepší. Takže... Jo, já tam musím přendat ty věci. Takže uděláme. Třeba my můžeme udělat tolik oblečení, ok, to úplně není nutný. Takže boty, rukavice, čepice, no všechno prostě. Tak. No, jo, tady na to asi nemáme. Ty vole, on je dehydratovaný. Ok, tak to není úplně ideální. Ale v klidu si to dokrafti, ať pak se napiješ. Můžeme to přitom? Jo, on se může napít přitom, tak dobrý. Tyba nějak nám, tyba musíme najít ten zdroj vody, protože ono by být, jak ta voda vysychá, tak ona ani ta voda na té lodi už tam toho moc není, podle mě. No, jako by úplně ne, no. Takže jako můžem se napít. Ale úplně ideální to není. No, tak já se aspoň napiju pořádně, no, když už. Ale jako teda musíme nějak to s vodou vyřešit, protože možná jsme měli prvně najít zdroj vody, než jsme začali budovat barák, jakoby. Ale to je detail. Tak, já jsem to nechal tady. Byla tu studna, či co? Nebo lopata? My jsme nějak získávali vodu nějakou tou větvičkou, nebo co to tam bylo, mám pocit. Ale to už si normálně nepamatuju, jak se to dělalo, tyjo. Že jenom z trávy jsme mohli získat vždycky nějak. Tak když jsme byli na trávě, že jsme mohli získat tam nějak jako trošku vody. Počkej, bude mu teď zima. Jo, to bylo, jak jsme se převlíkali, asi dobrý. O kámo, teď je to pořádný pirát, ty vole. To už je hned lepší. To už je hned lepší. Ok, už jsme docela jako pokročili. Tak, tady to oblečení se můžeme zatím hodit sem. No. A... Co dobrý, ty vole. Slušný, slušný. Chcete nějak rozšířit ten barák? Počkej, nevím, kolik máme teďka materiálu. Udělali aspoň ty dva ještě. Počkej, kam jsem hodil ty materiály, všechny jsem to asi... Ale já to radši poberu tady to, ať nám to, ať to potom jako nehledáme. Tak. Vím teď, co jak bylo potřeba, počkej. Jo, tač akorát a tač máme dost, ok. Tak udělali ty sailingy. Tam můžem zahodit. Co jsem to zahodil, to jsem nechtěl. Tak. A kůži sebou tahat nemusíme. Tohle taky ne. Kameny asi taky ne. Ok. Jo, to je střecha akorát. Teď nám chybí dřevo. Jasně, ok. Já tady zahodím nějaký maso. Nebo to nechám vypejkat možná. Jo. Asi jo. To jsem nechtěl, dobrý. Tak. Tady je kámo masa. Nech to vypejkat. Tak, přesně tomu se chci vyvarovat, protože tam dělám to, co tam dělám. Aby jsme se dostali do té lidi nějak normálně. Tyhle, tady prostě zase ty sloupy, jo. Dobře, chápu. Ale už jsme blízko. Už jsme blízko. Tak, doufám pevně, že to tady půjde, ale tak kdyby to šlo i maximálně sem, tak to lek už se tam asi jako dostane. Snad.
Každopádně co, ty vole, zase se tam něco děje. Tf. To je tenhle ten malý hádek, tyjo. Tu vole. Ale taky mu trošku hrabe, koukám. OK, tohle už není úplně malý hádek. Kam jdeš, vole? Dobrý. Ty vole, já zase nebudu mít kam dát, co dělat s tím masem, ty vole. A ten keranoid, jako to mě fakt zajímá, na co využijem všechny. Počkej, co? Počkej, on je to? On je bezvědomý. Nemůžu mu kámo narvat něco? Taký bobule nebo něco? Proč on je bezvědomý, kámo? To by se dalo strašně dobře využít. Dvaž luce je potřeba narvatska. To je tohle, jo, to je nějaká opice, počkej. Můžeme ochočit racka, kámo? Musím zjistit. Tak. Lenku, vítám, vítám. Hodinu mi houká pod bytem auta a když jsem našel bezpečný ukryt před zvukem, tak jsem došel k závěru, že jsem měl unaven, tak se stavím na stream. Teda neunaven. Vítám, vítám, hele. Ačkej, já jsem chtěl dát Atlas Wiki. Okay. No. A hele, podíváme se na racka, jenom jestli si ho můžeme ochočit, jako když už to by byla docela dobrá totiž příležitost. Jo, on chce rybí maso. Taming, this creature is tamed by lowering itself to 20% a ten bula, no bulu ani nepotřebujeme podle mě. Každopádně nestačí mu syrový, my potřebujeme si rybí maso, tyba tak to, ok, tak dáme speedrun. Rychle ryba nějaká. Kam tady si mu všechny ryby, ty vole, kvůli tomu. Ha, dobrý nápad. Tuňák. Doufám, že nebojuje, tuňák. Ha, tuňáku vole, pojď sem. Ok, já nemám teďka oštěpit, který by na to byl lepší. Tuňáku vole. Ber ho. A dělej. Tyhle to se mezi ním probere ten. Já bych ho mohl jako svázat, když tak, ale se probereme mezi tím podle mě. A my nemáme na to nic. Ale za pokus se nic nedá, ale musím jako makat, no. Protože mít ochočený horecka by bylo docela cool, ale takhle nachomejtla ta situace rovnou. Ale nevím, jestli to úplně vyjde, no. Počkej, jo, ty my máme rybí tuk jako hlavně, jo, z toho, okej. Okay. Každopádně, hele, rybí maso jsme se nepotřebovali, ty bude. Ha, počkej, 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 dělej, já to musím udělat takhle vlastně. Můžeš to prosím dělat? Takhle, tak. Já my stejně musíme mít asi tu bolu. Počkej, tak ještě, ty měl jsem prvně vzít tu bolu. Která udělat tu bolu. To už teď asi nestihnu. Bolu fibry, stony a teč. Cvěka jak se probral. Počkej, stony, počkej, to jsou flinty, ty vole. Dělej, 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 ty radši zavřu. Nic říká, jak se asi probral, ale já to zkusím. I tak. Třeba neodletí hned, ale mě má málo života, tak jestli neodletí úplně hned, tak se to třeba nějak vymyslí. Tyba, to je on, nebo ne? Typu, že to je on. Co? Že mám moc života? Tak jdi do ajzlu. To je najedno použití, aha. Ok, tak to moc nevyšlo teda. Ok, ještě trošku problém. Něco mi říká, že si tý boli radši udělám víc, no. To mu nějak nevyšlo. Mimochodem, můžu si ochočit třeba tu nějaká.
Prostě jen tak. Bylo docela fajn jako. Proč ne? Kámo, co se zase tady stalo? To nějak celý krešlo. A, všechno v pořádku, dobrý. Tak. Tak nevím, jestli tady teďka je. No ten racek tady už žádno nebude, ale tak můžeme ochotit něco jiného. Aspoň potom, ale víš co, já se tady aspoň doberu, co tady je. I další maso a tak. Něco jsem slyšel. Vidím, nevím, jsem to vytívil, který jsou jenom, to jsou jenom random ambient zvuky, to se nepočítá, ale... Nemám rád ranní vstávání do práce, když jsem vstával ve 4, teď se vstávám už o půlnoci, ty vole, no tak to... To už to se nedá brát ani jako ranní vstávání, ty ono. Ale já si tu bolu nechám u sebe a on se to bude hodit. A nějaký to rybí maso, počkej, tady je racek. Ale já když ho trefím, on se bude chtít bránit potom. Dobrý no. OK, jako trefil jsem ho, super. Super aim, jenže já ho nechtěl zabít, no. Teď se k němu ani nedostanu, dobrý no. Potrefil jsem ho hezky, ale já ho právě jako nechtěl úplně dodělat, já jsem doufal, že to přežije. Tu jednu ránu. A prej ne. Dobrý, nic, tak racek bude tak možná k večeři maximálně. Hele, časem ochočíme něco, to se vymyslí. Hele, zásobu máme těch bol dohromady, takže dobrý. Takže pak potřebujeme nějaký sloupky, ještě pilíře. Nevím, jestli jsem ty všechny věci nenarval nějak sem, jo, samozřejmě. Takže potřebujeme dřevo. Ale já se možná dám opět nějaký rybí maso i tady. Když už. To bychom asi mohli. Nejsem si tady jistý úplně, jestli to tady jako... Já to nechám pes takhle, nevím, jestli to jde postupně, nebo jak to tam teďka jde. To se nejsem jistý, ale tak to uvidíme. Tak. No a teď tam nedoskočím ještě. Oh, skoro no. Měl jsem se více rozběhnout. Úplně si stávám v jednu výzdi na svoz mléka na linku a pak vývoz z mlékárny do jiné a v 16 hodin padla. Ty kráso no. Ale musíme nějaký dřevo, ale já si budu muset asi zahodit nějaký věci tady ještě do té skříně, protože to zbytečně netáhám sebou. Protože to by nám úplně ničemu nepomohlo. No, hlavně tohle. To maso tam dám taky, kam toho masa tam, ty vole. Co s tím budeme dělat? To je docela zajímavé. Jo, my si vlastně můžeme upgradenout zase. Tady. OK. Hele, takže, co upgradenem tentokrát? Já možná upgradenu tu staminu teďka. No a myslím si, že bychom mohli teďka teda asi, ať můžeme ten lepší armor, ten mě fakt zajímá. A jsme si teprve teda udělali tohle oblečení teďka, ale to nevadí. Pak bychom asi mohli odemknout možná... A jo, na to nemáme ještě teďka, tak budeme šetřit ty body asi dál. OK. Zkusíme, hele... Já předpokládám, že to budeme dělat asi tady, ten armor. Jo, super. Granite, metal, fiber. Tak to máme docela v pohodě. Teda nevím, jak jsme na tom s fibrama teďka, počkej, ty musíme mít ještě nějaký zásoby, ne? Každopádně keranoid konečně využijeme, protože to máme až zbytečně moc.
No a počkej, tam ty zásoby fibru, co jsme měli, to už jsme všechno vypotřebovali. Jo, jsem to narval do nějaký kraftící. Jo, to máme tady, dobrý, nic, pohoda. To dobrý, to možná bude moc, jo, ještě metal vlastně. A... Ty kráso, no. Nemáme žádný metal. Evidentně ne. Flinty, stony. No tak asi jdem natěžit teda železo, no. Jako vidím, máš to lidi, co v noci robí. Jo, hodně lidí si to pouští i k práci různě, všechno možný. Tak, hele, já tady zkusím... Počkej, jít k nějakým těm skalám. To tohle bylo cool ochočit. Jo, to musíme taky, tyhle, tohle by bylo super třeba ochočit. Až to kámo běží, to prase, to se mi nějak nelíbí. Před čím běží, mi se mi nelíbí hlavně. Tak, ale nějaký iron. No tady za chvilku nebude ani skála s takovou, když to všechno vytěžím. Toho ironu bude asi docela potřeba na ten armor. Každopádně to pak bude mít docela dobrý armor, ty vole. Takhle rychle jsme předtím, když jsme hráli ten atlas naposledy, ty věci nezískali ani náhodou. To jako ne, no. Ale jako musím říct, že když to vezmu takhle teďka zpětně, tak v arku je toho určitě jakoby víc. Třeba těch typů armorů mi přijde i AI, jakože... Toho na vodemykání mi přijde, že toho je jakoby ve výsledku asi víc. Počkej, já vyhodím nějaký kameny obyčejný, protože... To teď úplně nepotřebujem. O, dobrý. Tak. Ale jako ten Atlas má stopor taky něco do sebe, ale můžeme potom někdy dát i Ark. Mohli bychom, protože tam je spousta věcí, které jsme ještě vůbec jako nedělali. Au. Dobře, tak počkej. Tam, nenechal jsem něco tady zajímavého asi, ne? Tak uvidíme, kolik toho teďka, jestli nám to bude stačit. Ty vole, možná, no, asi ne, ale tak něco pak přitěžíme. Ty vole, to bude hodně jiný, no. Hele, tak já udělám prvně... Tady ten armor. No a rovnou, kaloty, když můžeme taky udělat. A musíme získat ještě 22, 16, nevím, hodně. hodně železa. Musíme přitěžit. Odhážu nějaký věci zase do skříně. Tak. To jsme si teda tam to moc to, tyvo, a tak tohle bude hodně. Tyvo, to už začíná vypadat docela jako... Docela zajímavě. Tak, tenhle armor můžeme taky dát sem. To jsme tam jako ten armor se moc dlouho neužili. Kámo, proč jsem třeba neumístil ty... Jo, vlastně my na to nemáme ty sloupy, já jsem se na ně nějak vykašlal totiž. No dobrý, já to zatím zahodím sem. A jdem natěžit železo. Oj, tu. Jsem to nějak jako přehlíd málem. Ale dobrý. Bych chtěl nějaký in-game staty, ty vole, kolik jsem toho usejmul. Přišel další hoda, nebo to se mi zdálo? Budem dělat, že se mi to zdálo asi. Asi jo. Tak, nějaký další iron. Co to? Ty vole, aha, já jsem se nějak nedíval vůbec na hlad teďka. Jsem nějak úplně zapomněl teď hlídat. A musím si pak dát pořádně rybí maso, ty jo. Ale dobrý. Tak.
Jestli se nám to líbí maso teda nějakým způsobem už tam jako odemklo, no. Teda odemklo, vole. Peklo. Což se nejsem úplně jistý, ale snad jo. To by to zase plný inventář za chvilku. Jak mohl ty kameny normálně zázovat, tak vám se taky bude něco hodit potom. Že budeme pak dělat nějaký kamenný stavby a takový, tak. Tak. Přijde mi to jenom mě, že nebo dneska mluvíš nějak potichu, nebo to máš zaslabené. Hele, zaslabený to nemám. Mluvím tak nějak random, jak to zrovna to. Ale zaslabený to nějak nemám. Mluvím podle mě, nevím, mně přijde, že mluvím stejně jako lidsky. Tak, ačkej. Každopádně. Ale já tady dám ještě ten metal. Tak. A zkusíme, hele. To nám asi stačit nebude. Tak co uděláme prvně? Tak helmu. Tak. A zkusíme to. Zkusíme tady ten zbytek ještě. Tak. OK. Super. Mně nejde vypnout hlava, jinak dnes jsem si spravil radost a vynal jsem si iPhone 12 ve čtvrtek. By mal sprýst, tak jsem zvědavý, či mi sedne. Já jsem celý život na Androidě, ale dnes, ale dostal jsem chuť zkusit jablko. Když mě tak dostane ho máma. OK, tyvo. No, jako, já osobně iPhone používám už vlastně roky, no. A musím říct, že jsem s tím mega spokojený. Uvažu, od kterého roku používám iPhone, jo, ale jakože už fakt hodně dlouho. Protože když to tak vezmu. Tak jsem měl první iPhone 4. Což bylo, nevím, 2014 možná. Já se nejsem jistý, jako nebyla to tehdy nejnovější generace určitě, ale zase jsem přetížený. Já ty kamery nějak částečně budu zahazovat asi. Bych to nikdy nenatěžil. Já jsem možná teď ani nedošel odhodit ty case, jo? Nějaký kamery jsem asi odhazoval. Tak ty flinty minimálně. Ty mají dobře. Ty já nechtěl pískat. Dobrý. Tak teďka. iPhone si půl a pak mě vypadl z kapsy a měl koupil mlíku. A v té době už je na Android. Okay. Tak to je taky možnost. To je taky možnost. Jako ty nový iPhony jsou vodě odolný, ale nevím, jestli jsou mlíku odolný. To si nejsem úplně jistý, jestli jako zrovna je nějaká šance, no. Ehem. Tak. No. Jak to tady vymyslíme teďka? Ale já nahážu nějaký věci semka. Ať to nemusíme sebou tahat. To bude asi fajn. Tak, další železo. Nebyl mlíku zdorný, škoda, no. To je pak problém, no. Tak, co nám zbývá ještě teďka teda? Rukavice a boty? Asi jo. Tyba, to už je, to už začíná vypadat co zajímavě, ty jo. Takže rukavice a boty asi. OK. Ještě potřebujeme nějaký metal. Ještě asi 8 kousků. O, tak to máme hned. Tak. Toto skryjem. Respektive zahodíme. A boty teďka. Takže akorát pár kusů železa ještě. S nějakých 8 kousků, ale tak když už půjdem, tak natěžím prostě do doby, než budeme mít zase plný inventář samozřejmě. Se to pak bude hodit. Tak pak se musíme odemknout ten grappling hook, protože ten se taky mega hodí. My se můžeme pak jednoduše dostat třeba na tu skálu tam. Nebo když budeme objevovat potom ten ostrov nějak víc, musíme pak najít ten zdroj té vody, jo.
To už nesmíme moc odkládat, no. Ale mohlo by jako pršet celkem, to by nebylo úplně špatný. No dobrý, no, tak jsme dodělali krumpáč rovnou. Když už. Tak. Jsem vystřídal vlastně iPhone 4, iPhone 4S, iPhone 6, iPhone 8 a teď SEčko. Jakože SE 2. Tak a jasně. Tak teď už by tam měly být jenom boty, myslím. Jo, ok. A bude mít komplet ten železný armor. Ty bude tam vůbec nějaký lepší armor ještě? Si tak jenom říkám. Nebo to je nejlepší armor, co můžete mít. Tady ještě quest. Tak možná ten je lepší. Ale ten vůbec nevím, jak se získává, to musíme nějakou special craftící stanici možná. Plus pak to můžeme samozřejmě upgradeit ještě tady celkově ten armor těma dalšíma věcma. No ale jinak jako docela dobrý. To je už jako hodně jinde, no, ten armor. To jsem zvědavý, jak se to projeví, když by na nás něco útočilo potom. Jak jsme obvěšený těma všema nástrojema. Naštěstí pořád jako se může skákat vysoko, jak se mu zachce, takže dobrý. Nijak nás to nebrzdí, ten armor, tak to je hlavní. Tak, ok, ale musíme natěžit nějaký suroviny na... Jo, hlavně to dřevo jsme chtěli vlastně, očkat, tady zaházím akorát nějaký věci, co se utáhat úplně, teď nemusíme ještě. Tak. Jo, a tu vodu vlastně. Jsem hlavně doteď nepochopil, že se nám nezakresluje ta mapa, no. To by docela chtělo vyřešit. Že my pak vůbec na té mapě nevidíme, jako co je v okolí. Počkej, teď už se to zakresluje. Wait, teď už se to zakresluje. Počkej. Ono se to jako zakresluje, co to je, kámo, co? Ono se to jako zakresluje, ale kámo, nějak to cestuje, když to zoomuju, WTF. Můžeš mi to vysvětlit? Aha, no, tak ono je to nějaký rozbit. Počkej, takže já se přesto můžu dívat, kámo, do ty ostrovy, co kde je, jo. No tak to je fakt perfektní. Ok, takže je to oficiálně rozbitý. Jsem fakt rád. Ty krása. Ale Racek. Co kdy jsme ochočili Racka? Že bych ho kámo musel prvně trefit něčím. Level 3 to nepřežije, dobrý, to nemá cenu. Když bude nějaký vysoký level, tak ho třeba trefíme a pak to nějak vychytáme. Ale než se napijem. Teda než se napijem, než budeme se podívat, jestli nenajdem zdroj vody. Tak bych preventivně se radši napil ještě. Třeba najdu nějaká mlha nebo co to je. Nám uhasil se oheň. Počkej, máme tam nějaký rybí maso upečený? To bylo všechno, dobrý. Tak pohodička. A mohl jsem se něco schovat. Ale tak když tak ulovíme další rybu, to je jako v pohodě. Jsme dlouho neměli rybu, tak se aspoň konečně najím pořádně. Toho rybího masa. Tak a musíme tady, hele... No, musíme... Tvá ty prázdný vaky vezmu sebou. Aby jsme to jako, když najdeme zdroj vody, teda aby jsme to nějak donapustili. Že tam už není žádná voda, no to vypadalo, že tam nějaká voda teda ještě je, jo, ale tak dobře, no. No to kámo můžu rovnou dopít ty zbytky, protože... No, to samozřejmě nemusel úplně všechno, ale tak... Musíme to nějak vymyslet teďka. Zkusíme to, hele... Projít dál. A uvidíme. Jestli tady jako náhodou třeba
nějaký zdroj vody blízko nebude. Jediný, na co nesmíme narazit, tak je medvěd. To bych nebyl moc rád. Tak to na té pláži přímo jsme nebyli. Naposledy jsme byli, tak jsme byli tam a tam nás semul ten medvěd. Co se stalo tady, kámo? Ale vůbec netuším. Spíš to možná nevím, jestli to chci vědět, ale to je jako dobrý, no. Ale dobrý materiál se hodí. Ale jako proč ne? Ale uvažuji, co to sejmulo. A jestli to je ještě tady. A doufám, že to nebyl medvěd. No, něco mi říká, že na pláži úplně zdroj vody nenajdem. A. Ty vole. Tak to jsem moc netrefil, no. Já musím si pak dobrat nějaký šíp, já jsem si měl vzít celou víc šípů. Mám sebou aspoň ten oštěp? Jo, já mám sebou ještě oštěpy, když tak. A teda luk je samozřejmě lepší, no. Tak to uvidíme, no. Hele, dobrý, já se podívám někam víc sem. Víc sem do vnitrozemí, ty vole, bych hlavně pak našel tu loď ještě. A dobrý, směr pořád tuším. Jo, tam je ta loď, dobrý. Tak zkusíme víc sem vejš, protože jsme jako šli trošku vejš kvůli těžby, ale nevyšli jsme zatím úplně nějak brutálně vysoko. Co to je tady? Jo, to je ten králík a jsem si říkal úplně, co to je. Zkusíme vyjít ještě úplně tady. A uvidíme, jestli tam bude něco zajímavého. Každopádně bylo by dobré, kdyby ten zdroj vody byl někde blíž, ty vole, tak bude pěkný výhled. Vidím, jak se za chvilku budu chtít postavit další barák tady. To je klidně možný. O, dopr. Vážně budu brát lukem. Ok, lukem asi nebudu brát. To si děláš. Kámo, voda je level jednička, stejně musím dělat 3 rány, jo. Jdi do hajzlu. Super. Debilní včely. Ale dobrý, tak třeba se nám to bude, počkej, není tady ještě nějaká? Že je ještě jedna padla, tak něco jsme z toho získali. Každopádně, nevím, jestli by bylo úplně rozumný lukem totiž brát jako včely. Každopádně, že jsou tady včely na tomhle ostrově, jsem nečekal, ale ono to asi dává celkem smysl. Jak si krávu, to jo, co jí musíme dát? Všechno možný. Zase jako nějaký třeba i ty berries nebo tak. No, tak to by se dalo celkem zvládnout. Kamo, ale je tady vůbec někde voda? Jako fakt doufám, že jo. Třeba na té skále bude nahoře. To se docela, jako je blbý, že kdybychom se mohli podívat zpět na tu mapu, tak bychom tam možná něco viděli, ale... A nějaký zdroj vody tady snad bude, počkej, co je tady to? Je to, jsou ty jahody, ne? Tyba naber jahody. Co může hodit? Tyba počkej, na co máme asi tohle? Ber jahody. Ha! Když už. Já, když jsme tady teď neměli, tak aspoň něco novýho. My jsme hráli minule, tak jsme byli na ostrově, kde by jich bylo spousta, ale teďka jsme tady žádný jahody neměli. A to je asi úplně stejný zdroj jako jídla, jako ty bobule, jo, ale tak je to aspoň něco trošku jiného. Třeba to bude dobrý na nějaký ochočování. Aspoň. Kdo ví?
A dobrý, to stačí. Tak, co je tady? Počkej, vidím nějakou vodu. Ty vole. Tohle by mohlo být docela v pohodě. Že by konečně použitelný zdroj vody. Nevím teda, co v tom žije. Každopádně to vypadá docela nadějně. Jsem se akorát tady trošku porozhlídnout. Co to je do hajzlu? Vážně jsem kvůli tomu postupně na vyšší level, ok, v pořádku. To je ono. Nevím, co v té vodě žije, ale snad je to pitná voda, teoreticky. Jo, je to pitná voda. Ty vole, můžeš to vylezt. Kamon, neřekl, že to nevylezu, vole. Dobrý. Daleko trošku. Hele, já vlezu do té vody. Kamo, já nevím právě úplně jakože... Musíš to napustit všechno. A pak budeme mít zase zásobu na dlouho, no, ale... To je všechno napuštěný? Asi jo. Ok. Já doufám, že se dokážu dostat zpátky. Já nemůžu si tady někde dát jakože marker? Nějak to šlo, myslím. Že ono to je asi zbytečný, jako jo. O, to najdem. Či možná nebyl nějak souřadnice? Jo, souřadnice jsou tady. O, tak. Třeba nám ty souřadnice pomůžou, aspoň to je vidět na streamu hezky, takže. Počkej, end place marker on map. Ok. To vážně musím kam psát ty souřadnice, BTF. Nemůžu prostě... No dobře. Minus 52, 51, 52. Modrá barva. Voda. Tak. Tak super. Tak. No, jenom preventivně, kdyby náhodou k něčemu došlo. Tak, a teď jenom doufám, že se dostanu nějak, třeba zjistíme, že se tam dá dostat k vodě nějak rychleji, nebo najdeme pak nějaký jiný zdroj vody, ale hlavně, že tady nějaký zdroj pitné vody vůbec je, no. Ono to jakoby není tak daleko, ono stačí prostě zaběhnout dolů, akorát prostě čas od času se budeme muset zaběhnout pro vodu, ale tak když si vezmu, po jak dlouhý době jsme teď scháněli vodu vůbec, tak to nebude tak hrozný. No jako jsme docela vysoko, ty vole. Třeba si tam jednou uděláme barák u té vody nahoře. Ty kráso. Jo, tam je naše loď dole, no. Jako není to úplně blízko, ale tak jako... Dá se to, no. A když si vezmu, že to je teď, jak jsme tady dlouho a po jak době jsme museli vůbec nějak řešit vodu. Tak si myslím, že v pohodě. Ono totiž teď i celkem často pršelo. A ono když tam prší, tak prostě nemusíte vůbec tu vodu řešit, protože záhadně prostě když prší, tak se tím automaticky napijete, že jo. A možná by se dala nějak chytat dešťová voda i třeba. To je dost možný, že to tak jde. Tak to uvidíme. No je dobrý, prostě stačí jít pořád nahoru a však dojde k vodě, takže ta cesta je celkem jednoduchá. Aspoň že tak. Kamo, ale došli jsme docela daleko a žádný jako stromy se tady neobnovily, ale přijde mi, že to křoví možná, jo. Ale stromy možná ne. A teď si nejsem jistý, že se nemuselo kvůli tomu něco zapnout, jako aby se ty stromy obnovily. Jakože, jestli se nemuselo zapnout obnovování stromů. Tf. Kamo, co sejmulo tu kobru? To jsem nebyl já, ne? Že by to prase sejmulo kobru, tak možná prase sejmulo kobru, to je taky možný. Asi jo. Tak naše prase předtím taky skoro sejmulo kobru, tak já se tomu na druhou stranu nedivím. No, nebo 13, to není zase tak moc, no ale to... Možná jo, no.
Jako když najdete jen tak mrtvou kobru, jakože jí něco sejmulo, tak... to není úplně dobrý znamení většinou. Ale Meďa to asi nebyl tak snad dobrý. Tak, jasný, hele, takže... Máme celkem zásobičky té vody. Já tu budu asi hodím sem, ať to všechno netaháme sebou. No, ok. Necháme si jenom jednu a další tady necháme v té truhle. Tak. Máme ještě místo v té truhle vůbec? Jo, ono se to bere na váhu vlastně, ono se to nebere na sloty, myslím. Tady tyhle ty věci akorát to, protože to je celo jako... Jo, to je ta organic paste, ta byla potřeba na něco, na nějaký ty armory, myslím, ty... Ty... Do té zimy nebo něco takového. Jo, tak to je... Super maso. Hmyzí maso, to je nejlepší potrava. Rozhodně. Tak, okej. Čekaj, já jen mu uvažuju teďka, co potřebujeme všechno natěžit. No tohle máme evidentně dost. Máme nějaký touch. To jsem měl mít, já jsem to tady akorát odložil. Jo, dobrý. Okej, takže akorát to dřevo. Každopádně vodou jsme zajištěni, jo, počkej, já potřebuji krumpáč ještě opravit. Já si tady jenom udělám nějaký schody potom, ať se tady vždycky nezasekávám. Upravíme krumpáč, čekej, dřevo a metal. Já jsem vlastně všechno dřevo dal tam, no dobrý, tak já toto. To upravím potom. Asi teďka něco stěžíme. A uvidíme. Že já můžu vlastně upgradeit zase. Tak to udělám potom. Čekaj, nebo si upgradeneme teďka. Já uvažu. Nebo intelligence. To asi nemá cenu řešit. To uvažu, co si právě dáme, no. Nebo tohle by taky šlo, ale... Čekaj, že nemůžeme upgradeit hlad třeba. Ten myslím v Arku šel upgradeit a tady to nejde. Nebo žízeň třeba. No dobrý, tak já upgradenu, kolik toho unesem. To já pak bychom mohli udělat už nějaký zbraně možná, taky to by taky nebylo úplně špatný. Třeba střelní zbraně by se docela hodily. Tak aspoň stěžíme nějaký to dřevo. Jo, teď se nejsem jistý, jestli tam nejsou nějaký upgrady, aby jsme mohli jako rychleji těžit třeba. To tam dost pravděpodobně je, nějak jsem to akorát neřešil. To by se možná docela hodilo. No, tak uvidíme no. Tak pár stromků aspoň akorát. Já nejsem si jistý, měli jsme ještě železo tam nebo ne? Možná jsem ho nechal v truhle. A nejsem si doma jistý teďka, tyjo. Počkat, tady zkusíme možná jenom aspoň tou sekirou pobrat nějaký železo radši. Ať preventivně máme. Tyhle, to je nějak moc kamení, dobrý, budeme mít. Tyhle, zrovna jsem se chtěl říct, že budeme přetížený. To je jedno, já dropnu ty flinty třeba, ono to je celkem jedno. Tak dlouho to ještě vidíš? Já už moc dlouho asi ne, no, ale jako, ale asi už moc dlouho ne. Abych nějak byl schopný zítra to zapnout rozumně. Tak, až se vydejchá. Třeba moc teda nesprintuje teď. To není ani braný jako přetížený inventář, ale stejně nějak jako úplně to nedává. Už se mu jako nedivím na druhou stranu. Každopádně už máme konečně, tyhle, proč jsem neudělal zase ty sloupy teďka cestou. To jsem možná mohl. Nevadí. Takže dva sloupy.
Tak a zkusíme. Co dělá ten králík? Plave pod náma. Pod tím našem molem. Tak zkusíme to dát takhle. Jo, začíná to vypadat, že počkej. Jo, asi to budeme muset dát pod to, no. Počkej, hele, já to zkusím. Jestli, když to bude ve vzduchu, jestli to stačí, nebo jestli to musí se dotýkat země. Dává smysl, aby se to muselo dotýkat země, ale kdo ví, jak je to tam udělané. Jenom tak jako mě zajímá, jak to tam funguje. Počkej, já aspoň opravím ty nástroje. Co potřebujeme ještě? Fibry a dřevo. OK. Tak, poberem toto. Zahodím sem kameny. Ty se utáhat nemusíme. No. Zkusíme. Počkej, já jsem tady vlastně měl už udělaný. Jo, takhle. A schválně, jestli to jako stačí nebo ne. Jak mají tohle udělaný? Jo, nestačí. Takže to mají udělaný dobře. Bohužel. Tak počkej, tak uděláme další dva. Další dva pilíře. Každopádně tak tím pádem to jde. Ono na druhou stranu to znamená, že možná to... Nevím, jestli to je úplně neomezeně. Ale teoreticky asi jo, no. Že jako fakt můžete... To takhle stavět na sebe a můžete docela do hloubky to stavět. Což je fajn. Kamo to ten králík tady pořád dělá. Jsem dělal nějakou svou soukromou koupel nebo co. Hele, zkusíme. Víš co, já to udělám takhle. No, ať už jako můžeme aspoň se na tu loď nějak dostat. Tak. A ono možná ještě nějaký budu moct rovnou udělat. Jo. Uděláme všechny, co můžeme. Tak. Takhle. Takhle, takhle. Ještě dva potřebujeme. A to si myslím, že už bude docela dostačující. Hele, to je úplně akorát k té lodi takhle. Teď už se dostaneme aspoň hezky suchou nohou z lodi. To jsem rád. Jako docela materiálu to sežralo, co si budeme povídat, ale je to docela fajn. Je to tady rozsáhlý, můžeme tady to používat uprostřed ten prostor na ty kraftící stanice. Což se docela hodí, protože oni jsou fakt rozsáhlý. A ještě k tomu navíc, až budeme mít nějaký větší lodi, tak můžeme tady taky nějak jako přistát, anebo to můžeme i ještě protáhnout potom, když bude potřeba. A potom by bylo docela dobrý udělat tu loděnici. Tyve, nevím, ono, myslím, že na to bylo docela hodně materiál na tu loděnici, já se na to podívám. Ačkej, teď nevím, která to byla, Armor Docks? Ok, tak to jsem úplně nemyslel. Protective Dock for Storing Large Ships, jo, to je jakože na... Že tam můžeme schovat loď. OK, to je jako docela cool. A my potřebujeme shipyard. Advanced shipyard. Basic shipyard. Large shipyard. Asi to. My na to potřebujeme 1000 goldů. Kamuk, to se zbláznil někdo, ne? Proč jsou na to potřeba goldy, WTF? Jasně. To je asi pojistka pro to, aby musel člověk to získávat ty poklady. Tak to je docela čára přes rozpočet teda. Takže my můžeme udělat jenom ten basic shipyard, jo. OK. Stony touch a dřevo. Tyva natěžit 2000 dřeva bude docela trvat, no. Víc zas tak strašně asi ne, no. Nevím teď, který lodě jdou udělat v tom Basic Shipyard. Jestli můžeme aspoň dělat nějakou lepší loď tam vůbec. Počkej, Shipyard, ne Shipyard man, vole. Shipyard, tak. Tiny, small, kamo, co basic. Počkej, v Tiny Shipyard jdou udělat asi jenom fakt úplně, jo, tady ty. Tak to ne. Každopádně, teď nevím, jestli to je, a to není small shipyard, ne?
Že to tam bylo ještě jako nějak zvlášť, myslím. Jo, small shipyard je tohle. Tohle je vyložené basic shipyard. Takže tam tyhle lodi asi nepůjdou úplně dělat, no. Počkej, crafting. Počkej, basic shipyard, jestli to tady najdem. Jo, tady. Zajímá, co tam můžeme všechno craftit v tom. Tyve, tady nic není, kámo, o tom. Počkej, following ships, kok, jo, počkej, tak tady něco je. To co je za loď, vole. Tady nemají obrázky, vůbec nevím, co to je za loď. Ok, jsou tady nějaký lodě, no, ale vůbec nevím teďka, který. This article in work, is a work of in progress, to jsem si všiml, no. Jo, tyhle přes blueprinty. Takže nějaký lodě evidentně, jo. Já to zkusím se podívat, počkej. Zkusím se podívat přes ty skilly, jestli to tady neuvidíme, jako náhled aspoň. A... Tak asi ty věci, co jsou tady v tom, můžem, no. Jo, ono to je potom small wood ship deck a pak si na to můžeme dát, co chceme. Asi. No, takže prostě nějaká jako podobná, ne, asi ne moc velká loď, zřejmě. No. Tak uvidíme, každopádně ty goldy nemáme, takže... Ale uvidíme, třeba ta loď bude větší než tenhle. Uvidíme. Třeba by mohla. Ale si pak můžeme ji udělat jako podle sebe možná, s trochu štěstí, kam se to tam plulo. Nemám zdání. Kdo ví. Tak to uvidíme. Ok, každopádně asi to necháme na příště. Jo, to byl možná zase ten králík, ty vole. Kamu já sejmu, ty vole. Každopádně docela pěkný to, jakože docela jsme to rozšířili, jo. A já jsem chtěl vlastně ještě ty upgradey. Tak to možná ještě udělám. Jo, to už jsem tam hodil. Ok, tak jsem si ale nic neodemykal ještě. My bychom si mohli totiž odemknout docela dobře... ty zbraně, to by asi nebylo špatný. Ty vole, nebo tohle, no. Ale mě zajímají, protože já se podívám prvně na ty zbraně, co tam je, když to rozkliknu. My pak ale my zase můžeme mít meč třeba. A tak dále. To je tady, to musíte hrozně moc... Kolik toho musíte vyupgradit, aby sám odemkli další zbraně, tyjo. Je tady ani není nic jako dalšího, to jsou prostě jako vylepšení těch zbraní, takže tady máte ty zbraně a pak máte akorát skilly na ty zbraně. OK. A co střelní zbraně, ty jsou tady potom. Ty vole, pak můžeme dělat kanony, no. To jsme možná mohli udělat kanony na tuhle zbraň, co máme třeba. Tak. Petr, dobře, měj si čauky, čauky. A hele, stream je v plánu, no. Možná si zahrajem už konečně tu hru, co je podobná My Summer Car. Jo, počkej, tady by mělo by ještě, jo, počkej, ranged weapons, jo, tohle jsem chtěl. To je, hádám, někde tady taky. To je tam za zvuky zase, to je zase to prase, ne, to je ta želva vlastně. Jo, počkej, můžeme i ranged weaponry. To je možná pro nás teď ještě užitečnější. Že bychom mohli udělat nějaký základní zbraně. To by bylo možná docela fajn. Zapálený šípy pak můžeme dělat.
granáty. Crossbow. Jo, a pak tady je revolver. Jo, a tady už jsou nějaký lepší zbraně potom. Každopádně to musíte odemknout hrozně moc věcí, abyste to tam měli. To chce tohle, jenže to kámo, musíte odemknout tohle všechno, abyste to měli. Jo, ono to tam docela naskáče potom, no. Tak to zkusíme. Aspoň aby se mohli dělat nějakou první jako střelnou zbraň. Takovou pambitku tam. Zkusíme. Tady. Tak. No asi můžeme se trošku využít ty věci, aby jsme se probojovali blíž k tomuhle. A my stejně budeme potřeba tady na to oboje, co? Takže stejně musím udělat tohle. No dobrý, tak to jsme upgradeli takhle. Tak a teď hlavně doufám teda, že máme všechno jako na to, aby jsme to mohli vůbec vytvořit. Ale hádám, že to budeme craftit asi tady. Potřeba olej, ale tak to by možná mohl být i ten rybí, ne? Teoreticky. Já doufám. Tyve, kde ho máme? Teď jsem ho někde měl. Kámo, kde je ten rybí olej? Tady. Jo, to by asi mělo být v pohodě. Jo, to je dobrý. Potom metal, ten nemáme. To pořešíme. Jo, to bych se mohl vzít zpátky. Potom samozřejmě kůže a tyhle věci, tak to je v klidu. Už je v klídečku, to jako není problém. Dřevo nějaký, ok, to máme. Plinty, no tak to je to nejmenší. To tam klidně narvu, tady těch 195. Ok. No takže jenom železo. Ok, tak to se ještě uděláme dneska. Pak jsou tady ty gunpowder, no náboje budou horší. Musím udělat mortal and pestrel, udělat gunpowder a ten nevím, jak se bude dělat, ale to zjistíme, no. Ale to myslím, že jsme odemykali ten kraftící ten. Akorát to musím najít někde. Kde to máme ten kraftící? Jo, tady. Hide a stone, no tak to je v klidu. To je jenom hide a stone, tak to rovnou udělám a to možná dáme dovnitř, protože to nezabírá asi moc místa. Tak, klik ještě. To jo, to nejsou kameny, aha. Tohle jsou kameny. Tak. Jasně. Tohle nezabírá. To vypadá snad úplně stejně jako v arku tohle. Kam to dám, ty vole? Co bych to dal tady? Dá se k tomu dostat? Asi jo. No, že tady je to takhle jako stranou. Ono by to bylo docela dobře, vypadalo bych tady dal stůl a na to bych to položil, ale to nevadí, dáme to tady na zem. Hodíme to na zem prostě. Co je potřeba na ten gunpowder? Uhlí a flint, jo. Tak to není zase takový problém, protože uhlí tady ku podivu někde mám. Nitrit. Ale moc toho teda nemám, no. Já ani nevím, kde jsem to vytěžil. To jsem nevytěžil normálně kamenem, ne? Nevím, těžko říct. Každopádně máme to. A flinty teda těch máme samozřejmě tunu. Tak ty nejsou problém. A tak uděláme prostě. Co půjde udělat, tak uděláme. Tyhle počkej, teď uhlí je vlastně. Počkej, ono možná stačí i. Já už vím, vole, lidi, ono stačí použít i tohle, že jo. Teda počkej. To mám na lodi? To mám možná na lodi. Jakože ty uhlíky možná bude použít, teoreticky. To by asi možná mohlo jít použít. No jasně, no tak to jsme úplně v klídečku. Že to máme 4000. To já mám rovnou vypejkat maso.
To uhlí bude potřeba, tak já tam dám péct prostě úplně všechno maso, co máme. A to zbytečně tady nehnije. To se dalo nějak seřadit vlastně ten inventář, mám pocit, že jsem se teď vybavil. Tak já mám taková zásoba jídla, že to nemáme šanci nikdy spotřebovat, mám takový pocit. Jakoby ne, no. Dobrý, já to dám trošku méně, co to tady může dát. Ale já to maso dám sem. Tak. Je to tak nějak pohromadě. Tohle trošku s ním rovnou. No. Takže uhlí máme. A všechno možný. To nějaký upečený maso si hodíme sem. OK. No a myslím si, že tady asi jako zásoba gunpowderu nebude problém. Kolik to můžeme dělat? 100. Kolik to potřebuje ten jeden? No tak já udělám klidně 100. Na co je potřeba ještě, ještě to uhlí? Asi na nic ne. Asi dobrý. Počkej, my ty otrávený šípy, teda ty uspávací šípy děláme kterýkoliv bobulí. To vypadá, že jo? No asi jo. Tak to je taky hodně na pohodu. Tak to můžeme jako ochočit něco úplně jednoduše, protože těch šípů můžeme dělat tunu. Ty vole, to bude na 3 hodiny ten crafting. A už máme půlku. Já už nevím, jestli u toho musíme stát, ale asi jo. Předpokládám, že se to tam jako neroztrtí samo. No tak myslím si, že jako zásobička bude složená, ale musíme teda udělat ještě, teda natěžit ještě trošku železa, no. Teď můžeme udělat, ale mám, jako já nevím, jak bude silná ta střelná zbraň, možná bude luk reálně lepší, jo. Co klidně může stát. Uvidíme, hlavně to bude strašně dlouho nabíjet, podle mě. Ale uvidíme, třeba to bude dobrý. Se pozná. Tak, ok, gunpowderu malinko máme. Tak můžeme udělat rovnou, byl potřeba i na tu zbraň, asi ne, co? Ne. Takže uděláme akorát... Kolik je to? Jo, nebo třeba 2 gunpowdery na to. Počkej, na to potřeba i železo. Ty ve, tak to bude docela drámu, nic, že na to potřeba i železo, no. OK, uděláme 19 nábojů. Jo, oni se dělají po dvou, koukám. No tak to nebude zase tak hrozný. Ale budeme potřebovat masivně železa, no. Kam jenom nebudu zahazovat kameny a těžit jenom železo asi. Nebo nevím. Protože jinak mám pocit, že to nikdy nenatěžíme. Když se mi říká, že to možná není úplně špatný. Nahraď metal kameny. Kéž by, no, ale to bohužel se obávám. Že nemůžu, no. Kéžby. Hele, když tak tady něco budeme vyhazovat, nějaký... Když mám ty kameny, já si říkám, že škoda to vyhazovat, když se s tím těžíme, no. To může pak hodit na stavbu, ale... My toho máme tuny, no. Hlavně tak za chvilku nebude žádný kámen. Takže abych to jako nestěžil, nevyházel částečně. Ono hlavní je akorát to, že musíme běhat vždycky včas otamač. Abychom měli jako ještě nepřetížený inventář.
A pak to bude v pohodě. Tak, no, kam to dáme? Jak to vymyslíme? Proč to dávám na loď, WTF? Proč bych to dělal? No, nevím. Kdo ví? Každopádně dáme tady pryč ty kameny. Tohle, tohle, tohle taky. Tohle taky. Dejme tomu. Tak. A teď můžeme hlavně udělat už... WTF, my potřebujeme ještě 4, jo. OK, dobře. Tak se zase naběháme. Nevadí. Pevně, jak pak bude muset těžit ten kámen někde dál. Ale vždycky nejhorší můžeme... Co bylo? Nejhorší můžeme vždycky přeplout na ten druhý ostrov, že jo? Ten, co jsme omíjeli prvně, tam bylo kamenu až mám takový pocit. Tam mám pocit, že byly jenom kámeny a skály. Ale až budeme mít ten grappling hook, tak se můžeme vymrštit nahoru, tam a tam třeba budou skály hodně. Když tak, uvidíme. Dá se těšit tohle, nebo ne? Ne. Tak tohle jo, ale. Ne? Ok, to je jenom textura jako. Dobrý no. Teda jakože designovka. Ale tady něco máme. To jsem se řekl, co jsme to vytěžili, ono nám se jenom zkazilo maso zrovna. Já myslím, že jsme našli nějaký úplně zlato, ty vole. Ale tam byly nějaký automatický doly potom vlastně. Vůbec nemám tušení, jak to funguje teda, jo. Dobrý, akorát na to se vrátit. Ono, až bychom pak měli nějaký něco, co by mohlo tahat ty náklady. Nějaký zvířata, tak to taky bude líp. To chce toho slona, jo. Teď nevím, jestli jsme ho viděli na tom ostrově, co jsme půjdli taky kolem něj. Mám pocit, že jo, jo. Tak my se tam potom podíváme na ten ostrov. Nebo ochočíme želvu, třeba bude moc těžit. Ale myslím si, že slon by byl docela jako fajn, tyjo. Akorát teda asi ochočit by ho dalo trošku práce, ale bylo by to fajn. Tak, jak to tady vypadá? Hele, konečně můžeme udělat... Jo, okej. Okay. Takže... Poprvý naše střelná zbraň, když tam nepočítám luk. Ochoď si pár prasat pojmenuje špacír bedna 1, špacír bedna 2 a tak dále. Taky možnost prostě to mít jako nákladňáky. Taky možnost. Tak myslím, že nemůžeme mít zároveň, tyhle my můžeme zároveň v liště. OK, ono to nezabírá tolik místa totiž. OK. Tak tím pádem pohoda. Tak jo, tak to necháme takhle. Musíme se vzít náboje sebou. A já ještě rovnou udělám víc munice. Mám prostě všechno munici, co můžem. Teď máme dost munice. A musíme to vyzkoušet, jak to funguje. No myslím si, že jako munice málo nemáme. OK. Tak teď jsem velice zvědavý teda. OK. Počkej, kámo, tam je nějak moc vlady ani ne, WTF, tam vlevo nahoře. Počkej. Left button to fire pistol in your left hand. Jo, takhle by může mít, počkej, by může mít obou. Jo, by může mít v každý ruce jednu, jo. Počkej, když můžu to dát tady. Kámo, jak si to dohajdám do toho? Tak click for more options. Netuším, jak to funguje, nicméně můžeme mít v každý ruce jednu. Ty vole, tak to počkej. To může být. Kam já chci druhou ještě. Ty ve, tak to potřebovalo ještě železo znova. Ale to by bylo mega ultimátní. Prostě musíme udělat. To je naprostá nutnost. Bylo to vždycky vypadá, že ta naše loď hoří prostě. Víš co, ale já i pro mě vyzkouším, jestli to vůbec nějak jako dobře funguje.
Musíme si jenom, že to je na levelu 1, tak to bude v pohodě. Počkej, co? Jo, ono to bylo takhle debilně, já jsem na to zapomněl, kámo. Vlastně tak. Jsem na to zapomněl, že to bylo vlastně takhle, kámo. Ty kráv. No, už se mi se to chci úplně získat. Ha! Byla sraná želva. Že kámo, to nabíjení vypadalo takhle vlastně. Jsem to úplně zapomněl. Nejsem si úplně jistý, jestli to je tak dobrý. Ale zase můžete teoreticky pak střílet jako no zároveň, buď zároveň, anebo jako na střídačku, no. Takže jako mít jich víc není úplně špatný. Dopr. Ale si musíte nabít předem. Ale dobrý, já mám když tak luk ještě. Budu sebou nosit i luk. Což mi ale připomíná, že bych se mohl sebou vzít nějaký ty šípy, co máme tady ještě na lodi. Tyhle máme nějak hodně, kolik jsem udělal těch šípů předtím. Jo, tady vlastně tam to jsou oštěpy, dobrý. Ale tak se vezmem. Dobrý, tak jsme v pohodě, máme 40 šípů ještě. Jsme vybavený jako docela v klidu. Na lodi proč ne, ale na zvířata mít nabitá pak lukem. Jako dá se to i kombinovat, no. Musím, až potkáme nějakýho hada, protože tu jako ještě jsem neskoušel, ono je fakt, že ta želva možná toho vydrží hodně. A tu jsem ještě neskoušel možná nic sejmout, takže se to blbě takhle porovnává. Ok, každopádně, hele, zkusíme natěžit ještě nějaký železo. Máme dvě ty zbraně. A já budu kamot fakt ty kamery zahazovat asi, protože ono to jinak to vás strhnulo natěžit to železo, protože máte pořád plný inventář. Už to si říkám pokaždé a pak to stejně nedělám, to zahazování. Si říkám, to je škoda to vyhazovat, že jo. Ale tentokrát to vážně udělám. To má prostě... Ačkej. Tady. No metal, ne vole, tady. A jenom normální kameny. Klidně si nechám zatím. A prostě stěžím všechno okolo, co tady bude a zaházím normální kameny. Musím zlomit hned, než nabíš dva bitky, jakoby asi jo, no. No, uvidíme. Flinty. Jo, tady máme takhle. Zahodíme. Ale ty kamery se určitě budou nespadnovat. Doufám. Snad. Teď vidím, jak za chvilku stěžíme celý ostrov a nebude mít prostě nic. To by bylo fakt super. Co to? Jo, to letěla ta skála, aha. Si říkal právě. Tak, další kameny. Zase zahodíme. Dobře. A, kolik máme železa? Železa říkám. 69, ok, to jde. To už docela jde. Prvé, to jsem nemusel teď zázovat ty kameny teďka, tyhle ty. Ty poslední, no ale vadí. Ty musíme pak udělat i lopatu vlastně. Ať můžeme hledat poklady taky. Ať můžeme najít nějaký ty zlatý mince. Ono jako když najdete pak ty poklady, tak je to asi v pohodě docela, no. Už se nesu na loď, vtf zase. Musíme pak taky někam poplout, protože jsme dlouho neplulit, jo. Tak. No, dobré, takhle dejme tomu, zahodíme, zahodíme, tak.
Okej. Okay. No a můžem klidně, jestli na to máme dost materiálu, jakože asi jo. Tak můžeme klidně udělat, jo, krása. Krása, krása. Tak, teď vůbec nevím, jak to funguje, když to chcete jako dát. Nevím, jestli se to teď prohodí, nebo jestli se to dá dohromady. To se asi dá dohromady. Asi. Vůbec netuším. Ne. Co? Jo, jedna je tady, jo, pohoda. Tak já to musím teda udělat tak, že to dám takhle. A takhle. Asi. Tři hodiny počkám, než kamo to si, co dělá s tou pistolí, že to bere úplně tři hodiny. Tak, teď musím ještě zjistit, jak si dát do ruky obě. Alt, cycle, next, available. Jo. To je fakt, že můžeme mít i víc zbraní. Počkej, proč altem, ale to nejde. WTF. Počkej. Co? Jo, my můžeme i mlátit tím takhle kolečkem. Aha, ok. Tyve, musí se to někde... Jo, offhand, jasně, tady. Asi to nejde. Já jsem si právě původně říkal, že to tak... To se musí nějak... Kámo, jak se to udělá, ty vole? To se musí nějak změnit, že to chcete, že to dáte do druhé ruky, podle mě. Ale jak, to je otázka. Je left. Počkej, tadyhle. Left mouse button again will reload. Left hand, počkej, ne, to je jasný. Nějaký skill, ty vole, tu doufám, že ne. No, to je taky možný, no. To jako kdo ví. Tady jsou revolvery. Tady to nevypadá, že mi něco bylo potřeba. Ale že by to bylo tady ještě nějak. Tady, počkej, já se podívám do nastavení, třeba se to musí nějak jenom přiřadit. Combat. Reload, reload all. Takhle vypadá attachment, auto aim, WTF, no dobře. To musím nějak speciálně to, no. Craft slot item. Že to bude v těch základních možná. Že to nevypadá, no. To já se podívám na tu wiki, jestli tam nepíšou, počkej, tady něco je. Když ne, to je na lodi, to tam nebude. Já se podívám. Počkej. To tam proklikám takhle. No tak, počkej. No dobrý, to jsem nemyslel. To mu je zase, vole. Jo, on má hlad a to nějak zapomnělo. Kamo, hlavně, že mám tři tuny jídla, ale nějak se na to zapomene. Tyhle, potřebujeme něco udělat. Teda udělat. Tak to udělat tady. Čekaj, jak se jmenuje ta zbraň? Jo, flintlock.
Tak je možný, že třeba nejde mít dvě tyhle ty, ale to snad jo. Já to můžu mít 6 v téhle ještě a pak je mezi něma přepínat, jo. Jo, píšu tady, že to můžete mít v každý ruce jednu. Jo, tak vůbec nevím, počkej, já zkusím. Atlas. Tu. And. Guns. Dobře, vole. Tak. How to unlock dual pistol wield? Takže se to fakt muselo. Just, počkej, you just slide two weapons into your hotbar, what the fuck? OK. Ano, je v tom velice samozřejmě pořádek v těch. Bože, co? To blbost, kámo, počkej, btf. Jo, takhle. Aha, prostě, jo, takhle, prostě zmáčknete ty čísla. To je všechno. Prostě vezmete jednu a potom do toho zmáčknete to druhý číslo a se vezme i tu druhou. Aha, ok. Dobrý. Tak v pořádku. Vám, že když dám přebít, že se přebije jenom to, co je potřeba, skutečně. Si jo, snad. Jsem to úplně minul, ale to je detail. Tak, asi dobrý. A teď, kámo, to musím vyzkoušet. Čekej, na něco. Třeba bys tím šel skolit ten medvěd. Kámo, tady jsou samý ty želvy. Či nějaký prase třeba, nějaký na nějakém vyšším levelu. Já si to potřebuji na něčem porovnat, totiž s tím lukem. No, 18, to by šlo. Počkej, můžu vystřelit obou zároveň? No tak, můžu zmáčkat obě tlačítka a myši najednou. OK, v pořádku. Dobrý, jako není to špatný, chápu. To choď pozdě. Pozdě. Nevadí, budou jiný prasata. Ale kámo, to nabíjení teda fakt na hodinu tady. Chce to ten revolver, to bude pak lepší, ale tak jako... Můžeme teď dělat střelu zbraň. Ale vždycky pak můžeme přehodit do ruky luk, že jo? Můžeme to prostě kombinovat. Takže docela dobrý. Je to docela v klidu. A když třeba potkáme medvěda, jako vezme to fakt hodně damage. Můžete to krásně nakombinovat, když tak, kamo, tady těch šelf nějak hodně. Ale ty šelby by šly ohočit, no. Teoreticky. Což je potřeba na ten? Jo, my potřebujeme vlastně další level na... Jo, my teď nemáme ty skilly, no. Kolik toho potřebujeme tady? Potřebujeme pak to, jo, my potřebujeme tady to. Jo, pozor, my potom můžeme jako rychleji napřebíjet, když to vyupgradíme. No, tak možná potom to nebude tak hrozný. Tak já jsem si myslel, že ty hady, když vystřelujeme levou, pravou, tak, to, tak ho dáme na jednu ránu úplně na pohodičku, teda jakoby na dvě, protože střelíme zároveň dvě rány, ale je většinou jich to sundá úplně v klídku, no. Třeba to fakt dává dobrý damage. Plus ještě, když to nějak upgradíme potom, tak by to možná nemuselo být špatný. Tebe tady se musí toho docela jako udělat, ale... Jo, tady jsou ještě pak... nějaká zbraň. Ale hlavně tady ty. Industrial Rifle. S kamou jsem půjde, kolik to dává damage, jestli to tady vidět. Čili tady to někde by se dalo prokliknout. Industrial... Rifle, to asi teda tím myslej... tohle. Change... asi tohle.
Píšu tady, kolik to dává damage? Ne. Ale má zase mě na 6 nábojů, tak už to nemusí aspoň člověk 3 hodiny přebíjet. Počkej, restoral rifle. No prostě je to dobrý. Nevím jak moc, ale jo počkej, headshot damage, jo tady to píšou. Kamo, ten Hydra revolver má docela slabý útok teda. Tohle je mnohem lepší. To chce tak pak tu karabinu teda spíš. Ten revolver nic extra jako není. Jako ty můžeme skoro upgradenout, teda skoro získat za chvilku, ale teda tohle je lepší prost. Tam ty revolvery můžeme skoro kašlat. Víš, počkej, tam industrial hydra, jo počkej, oni myslí industrial hydra tím tohle. Industrial hydra pistola, tam nemají, tam mají otazničky. Ok, tak ty možná budou použitelný něco v pohodě. To nevím. Tady mají taky otazníky, takže kdo ví. Ale fakt, že tady píšou karabin a industrial rifle, tam nepíšou. Takže kdo ví. Jak je dobrá nebo není. Kdo ví. Každopádně to pak může být docela dobrý, no. Ok. Ty vedeš, tak aspoň nemusíme vodu zase řešit. To se hodí. Tam to tady sice zmokne všechno, ale to nevadí. Ale dobrý. Asi to už pro dnešek necháme, ale docela jsme teda jako se posunuli. Máme slušný armor. Máme tady ty už střelní zbraně. Mohli bychom se možná už příště třeba, až bychom hráli Atlas, dostat k tomu stavit tady tu vlastní loď nějakou další. By se docela hodilo. Uvidíme, uvidíme. No tak jo, hele, OK. Tak jo, tak. To asi pro dnešek necháme. Pokusím aspoň, aby ten Atlas vycházel na giga.cz replay. Což by se teoreticky mohlo podařit, protože jeden už je nastavený na zveřejnění. Tak já tam hned nastavím i tenhle.